Dobrý, já to začal streamovat. Krát, Baron, berem všechno do mě. Jej, Barona, jdeme Barona. Rozhodněte. Jdem Barona. Ještě, tam je všichni za mým baronem, jo? Oh. Ufali na peplince. Baru ne, já Baruna ještě mám. Tak dobře, když ti pušovat tam budu, tak já taky pušnu jednoho. Your team has destroyed a turret. Ještě to nebaví, ty vole. Your turret has been destroyed. Jako já jsem celkem nafarmený, já dávám damage. A to jsem se chtěl naučit Lysina. Ty co učíš? Jak si smáte na mý týmu. Bye bye. Race! On to bral na to. Už zase jsou všichni u mě. Tak si mám. First light approaches. Sakra. Ne, to je náda plný. Blindness is no impairment against us. Tady srát goldu, které si zabiju miliona. Jump it. Už tam běžím, jdu ti pomoct. Tady znásilňuju Morganu. No, tak to ti jdu pomoci, já jdeme do trojky. My profession. Ty viděsi, jo. Ty se zví nelíbil. Hej, tam ultimátky, to nevěkne. Zatrašuj. Tak to ne, vole, kde je ten zes? Připravený, jdu připravený. Ale první zabiju ty dva práce. Musím pítej. Outplayed. Out.
Vypadal jsem to dobře. Erdin streamuje! Hej, kreten. Čum to je, jo? To byl movie. Tak on zrovna destrihoval. Počkej na mě. Ach jo, ten herďu. On potavuje tady. For real, jo, teď na už. Ještě ne, čubručka. Tak jsi dostala. Tam ženu. Zdarma. Doba levní. Tak jsem se vlastně pochopil, že já půjdu z Blade a pak dělal vo Vipex, jo, ale nevím. Co, teďka už to je jakože for real, jo? No, teď už play for real. Říkal GP. Aha. An enemy has been slain. Minion. Eh? To bych se nechal. Okay. First the sun always rises, has destroyed and stand and fight. Mám 5 HPček. To by bylo pěkné. Double kill. Shut down. Baron up. Stay at the vanguard. I will protect you. Já jsem to dohrál, nevím. Je to sampa nebo co?
mi se asi šamza. Pomste. Já nevím, já nerozumím, já se nevím, nerozumím. Nečem to zdarma, nic nebude. Fuck you. Vykopne přímo. Now let's play series. No, děláš si prdel. Kdyby si tě ještě vyndá. Koukněte se na můj stream, ty vole. No. Nebo webcam. Jdi, pojď ke mně, pojď tam. Tady! Cool. Ever vigilant. Tady. Stay at the vanguard. An enemy has been slain. Přivedl jsem ti troll armádu, která obsahuje celé dva lidi. Děkuju. Kdyby tam backdoor, víte? Já front dooru. Your team has destroyed an inhibitor. Feel the sun's glory. To je motherfucker. Okej, čum tam to na to. XPK. Můžeme tě fakt asi laguje, ty vole, teď si stěžují taky na lagy. Bad XPK. Bad, very bad. Chosen of the sun. Six pick and big daughter. Ever vigilant. Tady máme vizi dobrou. Beru ho. Mám ho. What the fuck? Golden kick. I don't give a fuck. This is good at people, yeah. Triple kill.
Kde? To je nějaký nový postavič, ne? XPK! Tak ne. XPK again. Jak to je tady vyspatá? Tak leží. No cože? Mě to dalo liter na tu ultimátku. Cože? GG. Easy. Na prvná ban hry. Tak se easy to typová hry. Honor, honor for everyone. Jsou všichni jako v přátelích. Tam? To byl gangplanka v přátelích. Ten jeho na double opponent. Tam? Já jdu. Tak čus. Tak dobrou. User disconnected from your channel. Tak už zase streamy. Ty jsi to vymazal, jo. Ty šulin. Tam. To tam nemám. Mím, kurva. Spadli dík. Když mi nikdo nic nepíše do chatu zase. Ty jsi to smazal a nikdo mi tam nic nepíše. Já nic nemám. Jsem se ptal, jestli mi už dneska zvíděla ten event, no. Říkala, že byla, že je trošku připitá, že neví. A já jich hradu, jo, aspoň pro srandu. A jako byla to sranda toho hra, aspoň. Tam. A je honornu všechny jste. Já jsem honornu i všechny u nás. Dnešně. Tak já honornu to za. Honor. Honor je ten... U nás týmu friendly. Honor je ten červený vykřičník, že jo? Jo, přesně to je honor. Má si streamu. Ale on mi mu moc promuje sám od sebe to. Zaj. Mazí ho. O.
To je nevím. Kde jsi dostal? Na bratra seru. Já dostal jenom jednoho honorable oponenta. Jeden teamwork a jeden friendly. Já jsem dostal 4 honorable oponenty. Já chci friendly. Ten nejvíc friendly člověk v LoLku. Kdo mi dal teamwork? Který mi report na vás? Já jsem dával friendly všem u nás. Já jsem dal tobě friendly. Já jsem to vybral na hodně více. Já když už prostě jsem chtěl nějaký honor, tak zásadně friendly, protože těch badgí, co mají friendly, jsou strašně málo. Já bych bral friendly. To je nejlepší a navíc friendly jsem, oproti ostatním. Já taky. Tady někdo u mě v týmu claimoval minulej zápas to solo queue a já to vyhrajem, to otočíme a tak. A to ti skoro vůbec není rozumět. Jinak, jsem dneska trošku na Keepcraftu, jsem udělal ráno. A tak jsem udělal jednu zásadní věc, skrýval jsem si Acrobatics. Kolik máš? 231. Já jsem skrýval taky, ale mě to vždycky po chvilce přestalo dávat XP. Já jsem si totiž našel takový místo prostě. Který když skočím, tak mi to dá maximum XP, co může. No, vždyť já taky, že jo? Já to mám přímo z baráku dolů, skočím a